používá manipulaci, využívá ji a učí ji. Takže jeden z odborníků tady na manipulativní techniky a věřím, že vám dneska předá poměrně dost konkrétních nástrojů, jak s manipulací pracovat. A tohle je Leoš Kubíček. Ale nejde o to, abych vám představil Leoše Kubíčka, ale o to, abyste si každý odnesl nějaké pěkné štěňátko. Tady máme krabici se štěňátkama a doufáme, že každý si odnesete jedno pěkné štěňátko. Souhlasím s vámi, že odnášet si štěňátka z tohohle kurzu bude poměrně těžká záležitost pro vás, ale pro ty z vás, kteří nechtějí štěňátko, doporučuji koťátka. Tak, celý ten dnešek bude postavený na tom, že budeme vám ukazovat věci z ohledně manipulace. Budete možná manipulováni, abyste si to sami na sobě vyzkoušeli, co to znamená. Tak, abyste měli představu o tom, jaké techniky na vás někdo možná používá, víc nebo méně. Takže to je první věc, dávat bacha na veřejné vystoupení lidí, kteří jsou totálně nudní. Zdali to není záměr. A dneska se dostaneme i k tomu, jak ty sugestce můžou vypadat, na co si pak máte hlídat. Druhým tématem, jak oblbnout vědomí toho vojáka, je zahlcený. Určitě si každý z vás vzpomenete a viděli jste nějaké vystoupení těch významných kouzelníků. Ten kouzelník na tom pódiu není sám. Většinou tam má dvě slušné asistentky, hodně výrazné oblečení, spoře odění, který v určitou chvíli na sebe začnou poutat pozornost. A tím způsobem, abyste museli právě z jedné strany na druhou furt zjišťovat, co se kde děje. A ten kouzelník měl čas si to kouzlo správně připravit a načasovat. To znamená, my můžeme to vědomí zahltit. Můžeme tam dávat mnoho různých impulzů, podnětů. Tak samozřejmě ten rozhovor nebo ta prezentace vypadá poněkud zmateně. Možná některé věci nedávají smysl, třeba koťátka, ale jsou věci, které potom zaberou tím způsobem, že jak přeskakujete s tou pozorností na hromady různých jiných věcí, spouštíte si v hlavě přemýšlení, co tím vlastně chtěl říci, najednou se tam v tom může schovat sugestce, kterou vaše vědomí zaznamená. Co je dobrý, že ta sugestce nesmí odporovat vašim hodnotám, jinak jí to vědomí zaznamená a probudí se. Protože pokud by tam bylo, že se tady s vámi budu takhle hrát, tak pokud tam hodinu mám, abyste neodevzdali peněženku, tak mi asi neodevzdáte. Takhle to nefunguje. To zahlcení, to je úplně neskutečně funkční nástroj. Dá se používat pozitivně i negativně. Protože vy v jeden okamžik jste schopni vnímat 7 plus minus 2 věci. Představte si, že byste viděli jenom 7 objektů. No, tady vlastně... Mě byste ukázali. A ty s tím máte. Tak, vy jste první jazykový vzorec jste zažili už hnedka na začátku, když jsem mluvil o těch štěňátkách a koťátkách. Já jsem měl za úkol představit Leoše. Co jste se o Leošu dozvěděli? Že ho nebudete představovat. Nic, přesně tak. Ani jo. Jenže se jmenuje Leoš. Tomuhle vzorce se říká nabůrání hypnotického očekávání. Představte si, že jste v hospodě, je tam banda nějakých opilých, namakaných chlapů, jsou obtěžující. Vy něco řeknete, oni se postaví a jdou na vás, jakože vám teda dají do nosu. To jste vycvičení v nějakých bojových uměních a zvládnete to. A nebo zkusíte jazykový vzorec, nabůrat hypnotické očekávání toho, co se bude dít. Jejich představa je, teď staneme a dáme mu do nosu. A teď jdou k vám. A jak jdou k vám, tak vy najednou řeknete: kuřátka! Kde jsou moje malý žlutý kuřátka? Co udělají? Zarazí.
jdeme rozbít trošku a on tady hledá kuřátka. Když nabouráte někomu jeho vykonstruovaný obraz situace, něčím takhle ujetým, tak s ním manipulujete. Mnozí z vás, kteří znají třeba Wendlera, tak vědí, že ten člověk nabourává vlastně očekávání už jenom podáním ruky. Když si podávají ruku navzájem a on tu ruku chytne a obejde člověka, tak ho poklepe, se mu našeptá odchází.